Vážení diváci, přeji vám příjemný sobotní večer. Já ještě doplním, že máme 24. března a že tady v televizním studiu Saska je vše připraveno dnešnímu losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 45. 5. 6. 4. 54. 51. 31. 9. 70. 43. 52. 23. 65. 46. 16. 80. 40. 26. 73. A 67. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 3, 9, 7, 5, 9 a 2. 24. března byla tažena tato čísla. 4, 5, 6, 9, 16, 23, 26, 31, 40, 43, královské číslo 45, 46, 51, 52, 54, 65, 67, 70, 73 a 80. Šance milion 397, 592. Sobotní losování pomalu končí, já vám přeji příjemný zbytek dnešního večera a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.